dobu, abyste nebyl na úřadě. Vy nebejt ve službě, vy nebýt ve službě, tak si to s vámi rozdám, že to by akorát měl problémy. Ano. Tak jdeme se podívat. Dobré. Co teď děje, pánové? Vy si asi myslíte, že jsem na chlapečky, že? Pane. Pán se stěžuje. No, tak já nevím, co vám je. No, sundejte brejle, sundejte sáčko a jdeme si to vyřídit ručně. Nebo víte co? No? Vyzývám vás. Teď po vás zázím rukavicu. Nebo by lepší zavolat policii? Ne. Tak. No já bych, pánové, určitě zavolal policii, jestli by to bylo možné. A to vyřešil sami. Tam, prosím vás, je při tom počítači je telefon, tak jak jsou dospělí. Zavoláte pan tady. Jo, policii, jo. Pán se mnou nechce jít ani férovku 1v1, protože by dostal na budku. Aby si to vyřídil, že? Pán hele. Tak, úředníčku. To solovi ty ručičky. Aha, pojď sem, měkoučká ručička, druhá měkoučká ručička. Co to tam dostal? Já volám policii, ne? Tady máte. Hej, co to je? Takhle, pane Vošmik, tohle se mi vůbec nevidí. Dobrá, tak já přijímám teda vaši výzvu. Tak já počkej, nevolej. Dobře. Tak do Blackfaceu, ne? Kdy a kde? V sobotu, na tom turnaji. Dobře, přijímám. Dostanete na držku, pane. Naschledanou. Tak do Blackfaceu. Vy dostanete. Svědci jsou tady. Neslychaný tady toto. Mi vole. Kristovanoho, tak tohle se neví. Mám volat policii nebo ne? To už asi nemusíš. To už nemusíš. Dobrá. S pánem si to vyřídím v kleci. No, vidíš. Pane, a ustavíte to. Ustavíte, on je docela chlapek hora. Budete potřebovat nějaký trénink třeba? Asi by to chtělo, že? Nosí... Klády nosí. Jako v roky. Děláme pana Chovi trénink. Asi by to chtělo, pánové. No, chtělo. Já už aspoň máte nějaké to ramena. Tak aspoň to je dobrý. Naučit ho nějaký základy, nebo něco takového. Aby nedostal hned prvním kole, aby hned nedostal. Pánové, a podívejte, jakou kantinu tady máme. No. Krásná. Dobrý. Že? Jo. Máte co nějaké boxerské rukavice? Ne, nehoří. Vaše se tam rozvalujte na těch křeslech. My zkoušíme tu kantýnu. Za naše prachy, No vás už nechci vidět. Za vaše prachy. On má pravdu, ale ty vole. Já vím, ale on má pravdu, jako já s ním souhlasím taky, no. Jsou to za státní peníze, za naše peníze vlastně vydělaný, stej dáváte koberečky, kytičky. Ale víte, kolik stojí ten koberec jeden? Já vím, a kolik stojí auta a takový... 25 tisíc, to je no, 25 tisíc stojí jeden. Fakt jo, to je palba jako hovno. Pane, pana. Tady máte už 125 tisíc přestu, 125 tisíc jenom na ty koberečky tady. Máte tak, pane. Tak koukám, ty vole. Ale je to pěkný, ale zase jako jo, je to hezký, to neříkám. A víte jakou, pane panák? Počkejte chviličku. Mě teče. Pan prezident. Víte nebo moc. Neznám, tak tu už nepřece. To už by bylo asi... Byl to pan prezident nebo nebyl? Jo, byl to. Jo, byl to. Jo, byl. Já si myslím, že nebyl, hoši. Máme i motivační hudbu na to. To byla podle mě ta advokátka. Teda ta. Pane, byl jsi sasman někdy na ulici? Albo si úplně pomoláčík. Jestli co? Jsi se někdy byl na ulici. Albo jsi pomoláčík jako v boxe. Já jsem slušný, občan. No tak, ani v baru, nic. Ani v baru. Já to řeším všechno diplomaticky. Tak a je to tam s těma řešit diplomaticky. Ale pán už mě teda vytočil. Tak s tím si to vyřídím v ringu. S panem Ušmikem. Mohli byste si toto, ty nervy nechat na vozíčky. To pan vás možná nahlásit. Bude to na 3 kola, pane panách, jako. Já jsem schopný, když nějaké to věci pod klidom. 3 kola po 1 minutě. Počkejte, my jdeme do ringu.
To pán mě nenahlásí. No, to je oficiálně schválený. To je, ano, to je. To je ten red. Red face. Ano, přesně. Blood face. Nebo, sorry, Bloodface, přesně tak. Já si to pletu Clash of Star a Redface, vole. A to tu, menší no, ono to bude něco na způsob, no. No. No, ale může se stát, že někdo pod rukavicu si dá boxera. Moc to nedá. To ne, tam jsou pravidla. Tam jsou pravidla a ty pravidla jsou stanovený. No, ale keď bude podplatěný nějaký tento. Nesmí. Tam nepůjdete jako obličen. Já vím, ale čo keď si někdo poplatí toho rozhodčího? To taky myslím, že nehrozí. Tam budou do provodu státní složky a... A přísná kontrola tam bude u toho. Hodně přísná kontrola u toho bude. Tak to doufám, že nějak to si nepoplatí. No proč? Pane, proč? Ako i tu se stává, že už si někdo poplatil rozhodčího a... To ne, to se neděje tohleto. Ale to byly taky neoficiální akcie. Zdravíčko. Zdravíčko. Dobrý den.